Posluchače Českého rozhlasu 6 zdraví Karel Vepřek. Do dnešních hovorů o víře jsem pozval profesora filozofie Ladislava Hejdánka, který má k našemu tématu velice blízko. Vztahem filozofie a víry se zabýval už ve své habilitační práci v roce 1970, ale to jistě nebylo poprvé. Dalo by se říci, že víra se mně stala filozofickým problémem od samého začátku, kdy jsem se setkal s filozofií, respektive kdy jsem pochopil, že něco takové jako filozofie existuje, protože samozřejmě s filozofií se setkává každý už v okamžiku, kdy se učí mluvit jako nemluvně, jenomže to jsou takové relikty, drobky, úlomky starých filozofií, těmi každý nasákne a celé potom další období té kultivace spočívá v tom, že to nejhorší se musí vymést a musí se tam udělat něco lepšího. Ale jinak teda všichni Evropané jsou vlastně tou filozofií tak zasažení, že můžou tisíckrát říkat, že s tím nechtějí nic mít společného a jsou otroky té filozofie, kterou nemají pod kontrolou. Vy jste už v roce, myslím, 64 napsal takovou úvahu o tom, jak nenábožensky interpretovat křesťanství, nebo jak se hovoří o Bohu, jak o něm mluvit nepředmětně. Od té doby už se datuje ten váš zájem o tuto problematiku. No tak ještě samozřejmě z dřívější doby, ještě z dob studentských, vlastně ještě z dob válečných, už jsem od faráře dostával třeba Bartovo Nine, jsem dostal asi v 16 letech, že jsem nevěděl o GD a tak dále. To jsou staré věci, ale když jsem psal o tomhle, tak jsem byl ovlivněn zejména Bonhefrem, protože se k nám dostali ne nejdříve e, taková maličká brožurka o Bonheferovi a tam byly na konci dva nebo tři dopisy z vězení. To byl první kontakt s tím, co potom po dlouhých, dlouhých letech, ba desetiletích u nás, vyšlo ten Wiederschnand unter Tam ta myšlenka poprvé pro mě zazněla v plné síle a já jsem si uvědomil, že vlastně tím je vysloveno to, na co jsem už tak trochu a ne zcela obratně a ne zcela odvážně myslel předtím. To je, že... Křesťanství vlastně není původně a taky ne zacíleně náboženství, že to náboženství je jenom kolorit pro křesťanský. Bohužel, historie byla taková, že ten kolorit velmi často nabil vrchu a ztrácel se ten obsah, ale že úkolem naší doby, naší současnosti, že je jak to Bonhoeffer formuloval, žít bez Boha v tom světě před Bohem. To je nikoli žít ve světě a opírat se o Boha, protože o Boha se nelze opírat. to není nic předmětného, jako hůl třeba, nějaká opora v tom světě. Tak dále. Tahle myšlenka je Bonhefrova a já jsem o tom hodně myslel a vzal jsem ji za svou. Celý problém je, že když se to takhle řekne, tak samozřejmě se okamžitě spousta křesťanů a to všech denominací se začne bouřit. Protože asi by bylo dobré říct, co to je náboženství, nebo jak vy vnímáte náboženství. No tak náboženství jednak se nedá vnímat, že to se musí myslet. Náboženství není žádná skutečnost, kterou bychom mohli někde potkat. Tomu musíme porozumět, a to znamená, my to musíme porozumět historicky a tak dále. Čili je to velice komplikovaná záležitost, a to, co bývali kdysi archaičtí lidé, a jak byli ponořeni celým životem do mýtu a později do náboženství, že to je potřeba nějakým způsobem. Rozlišovat, analyzovat, rozstřídit, co k čemu patří, že my se můžeme jenom pokoušet ty začátky nějak myslet. Já to beru tak, že člověk se stal vlastně člověkem tím, že začal mluvit. A to nebylo obyčejné mluvení, každé slovo mělo magický náboj, to byly posvátné rituální úkony mluvení nebo skřečení z začátku, křik určitého typu a tak dál. A tomu se později v Řecku začal říkat mitchos, což běžně povídáno v dočeštině znamená mluvení, povídání, kecání, žvanění, všechno tohleto. A podobné slovo, významově podobné slovo, byl logos, který také v řecku znamená vlastně jenom povídání, molení a tak dále. Teprve filozofové to začali přísně rozlišovat a stavěli se ve jménu logu proti tomu mýtu. A to jsme zdědili od těch řeků, takže my, když mluvíme o mýtu, tak už nemluvíme jenom o nějakém povídání, ale uvědomujeme si, že to, proti čemu se stavěli, ti řekové, ti řečtí myslitelé, kterým říkáme filozofové, tak... To jsme, to jsme v jaké době teď? To je tak čtvrté, páté století před Kristem, že to jsou ty velké filozofické systémy tam. Ještě začalo to v tom šestém, že to, proti čemu se ti filozofové postavili, ku podivu nebyl ten mýtus sám, ve své podstatě to je to, co já stále říkám, že vlastně filozofie a vědy jsou jenom pokračováním mýtu. Je to důsledek jakési racionalizace mýtu, kterou řekové viděli hlavně v tom, že se zbavují vší narativity. Čili oni nebyli proti bohům, ale byli proti tomu, aby se o nich vyprávěly nějaké zkazky. Oni chtěli Boha myslet jako trojuhelník. Přesně, co je Bůh, jaké má vlastnosti, to byl jejich ideál. Čili oni vůbec nebyli ateističtí, že? To byli všichni teologové zároveň. Jenomže zapomínali na to, že když pro ně rozhodující je ten logos, a tím se myslel pojmové myšlení, že ty pojmy vlastně nám umožňují se stále a co nejpřesněji vracet k témuž. A to je přesně to, co dělal Mitchos. Mitchos spočívá v tom, že lidé si vypravují historky o tom, jak nějaký bůh někdy dávno, nebo zbožněný předek, nebo heroj, jak něco udělal a měl úspěch. A proto my to musíme udělat přesně tak, jak on to udělal, proto se to vypravuje, aby tam ty detaily byly. Samozřejmě nikdy tam všechny nejsou. Pak se vždycky může říct, ale něco asi udělal špatně. A napodobovaly se archetypy. No a tohle to vlastně ve filozofii a dneska ve vědě platí dál. Když dneska chce někdo publikovat nějaký vědecký článek, no tak podmínkou je, aby to kdokoliv po něm mohl opakovat. Proto musí napsat, jak se k tomu dostal, jakých metod použil, jakého materiálu, třeba chemikálí nebo myšek, kterého druhu a tak dále. To všechno musí napsat, aby to někdo mohl přesně po něm opakovat. A když výsledky jsou stejné, tak to platí. Když výsledky nejsou, tak je to buď podvod nebo omyl. Takže nám tady mýtus přežívá pořád dál? Samozřejmě bez mýtu ani krok. Celý problém je, že my se tím mýtem nesmíme nechat vláčet. Ten mýtus byl nejenom povídání, ale to byl vlastně celý svět, v kterém lidé žili. A ti řekové vlastně překonávali ten mýtus jenom v takové okrajové části, v té narativitě. Oni neměli rádi narativitu. Oni to chtěli všechno přesně geometricky myslet. No a to byl problém, tím zatížili celou Evropu a vlastně by to bývalo nikam dál nevešlo. Ale došlo k něčemu úplně odlišnému a to bylo u starých hebrejců, kteří také překonávali mýtus, ale úplně jinak. Těm vůbec nevadila ta narrativita. Oni stále pracovali s narrativitou. Oni nevymysleli pojmy a pojmovost. Oni nepracovali s pojmovostí, proto nemůžeme mluvit o tom, že ve starém zákoně máme nějakou teologii, protože tam logos žádný nebyl. To je jenom metafora, když se tohle takhle řekne, že? Ve skutečnosti je tam žádný logos, žádné pojmy tam nebyly, ale jakési počátky reflexy, které by velmi účinné a hluboké, ale bez těch zprostředkujících pojmů a pojmovosti. Že reflexy chápeme jako výtí ze sebe. No tak to by... Nahlédnutí. Každá akce je výtí ze sebe, že? když pes začne utíkat, tak vychází ze sebe, že něco chytá nebo někoho kousne, tak vyšel ze sebe. A ta reflexe je nezbytně také v návratem k sobě. Na základě toho, co jsem udělal a tím jsem vyšel ze sebe, se k sobě vrátím a teď zkoumám, co jsem udělal. A to už je záležitost na tom, jak jsem to, co jsem skutečně udělal, jak jsem to já vnímal, jak jsem to chápal. Já to mohu taky chápat špatně. Já musím své pochopení toho, co jsem udělal, překontrolovat. To je to, co když neznalec například je nucen, protože zrovna večer nemůže zavolat opraváře, musí opravit třeba něco v nějakém vypínači a teď tam něčím sáhne, a vyhodí celý barák. No tak, co musí udělat? Ne pořád se v tom vrtat. Musí zjistit a vědět, pochopitelně, musí si to začátku všimnout, co to vlastně udělal. Kam to sáh tím šroubovákem třeba a kam neměl sáhat, aby to podruhé druhé neudělal zas. Čili to je reflexe, že se vracím k tomu, co jsem udělal. Velice záleží na tom, na co jsem dával pozor, když jsem to dělal. Já mám vědět, co dělám, už to je reflexe. A teď navíc Musím zkontrolovat, co ono to udělalo. Já jsem chtěl něco, jiné, já jsem chtěl něco spravit a já jsem udělal strašnou katastrofu. Čili to je povaha reflexe, že se k sobě musím vrátit a sám sebe kontrolovat. Já nemůžu zůstat sám sebou, s tím, jak jsem si něco představoval, co jsem chtěl, a zůstat pav, že to dopadlo jinak. Já musím zkoumat, kde jsem udělal chybu. Čili tohle musíme i v běžném životě dělat, vědět, co děláme a vědět zároveň, že to nikdy nevíme docela a přesně. A teď tohle to aplikujeme na víru. Docházím k tomu, co nechtějí naši páni teologové nikdy slyšet, totiž, že trvám na tom, že musíme rozlišit mezi vírou a reflexí víry. Víra je něco, co orientuje jak celý můj život, tak samozřejmě také mé myšlení, ale já to nemusím přesně vědět, co to je, nemusím to mít pod kontrolou. Dokonce naopak, ten život z víry, vlastně, to je život, který já nikdy nemám a nesmím mít pod kontrolou, jenom svou. Já vždycky ve víře musím stále se obracet k těm normám, které jsem zdědil nebo ke kterým jsem byl vychován. Dále se musím vracet k celé tradici do které ty vejchovné metody jsou zařazeny, já je musím kontrolovat, to stále musím všechno vědět a teď si klást otázku, co vlastně, když jsem něco udělal, co vlastně bylo z víry a co bylo z nějaké mé choutky, nebo co bylo náhodou, nebo co bylo z nějakého mého zásadního postoje, který však je falešný a tak dále. Čili ta víra je něco, co já nemám pod kontrolou. Víra má pod kontrolou mě. Na Českém rozlase 6 posloucháte hovory o víře. Dnes se s filozofem Ladislavem Hejdánkem snažíme reflektovat víru. Je to něco, jak přibližuje rádl třeba to, jak Ježíš hovoří o víře, jako když matka učí chodit dítě? Něco takového, ano. E, nejde o to, co ta matka přitom povídá, že ten zvuk toho jejího hlasu má být uklidňující a povzbuzující. Dítě nerozlišuje přesně ta slova. O jenom vidí tu otevřenou náruč té matky, že je pozváno k tomu, aby udělalo první slavný krok, jak říká Rádl. Ano, to je přesně ono, ovšem samozřejmě tohle nemůžeme říkat jinak, než jako podobenství, protože u dospělého člověka nemůžeme očekávat, že něco takového bude přesně dělat. Ale přesto Ježíš na tom trvá a říká, nebudete-li jako pacholátka, nikoli nevejdete do království nebeského. Ale potom jakoby činím nebo dělám ty své kroky v životě, s tou vírou, že teda nepadnu, že mě někdo podrží. Ale kdo nebo co? No, tak to já nevím. Zejména já říkám, že víra je ne náboženský faktor a dokonce nejenom lidský faktor, nikdo, že to je kosmický faktor. Bez víry by nemohl celý tento vesmír existovat. Bez víry by nemohl být život. Když kopnete do mraveniště, a teď vidíte, jak ty mravenci tam začnou rejdit a začnou to dávat do pořádku. To je přece doklad víry. Jim nenapadne zoufat. Oni to neumějí, ale oni se do toho pustí. To je nádherné. Nebo když se díváte na štěňata nebo koťata, oni si hrajou, ale oni jsou tak zuřiví, tak jdou do té práce. My to vidíme na dětech. Děti vypadají, jako když jsou natažený. A když už jsou úplně unavený, tak najednou klesnou, chvilku si dají bohov, třeba i usnou a pak začnou zase znova. Co to v nich pracuje? To je víra. To je to, co si musíme zachovat i ve vysokém věku, co nás má k tomu, že neděláme věci, protože musíme, ale že to, co musíme, děláme jen tak levou zadní a že jsme někam napřaženi, jsme někam zaměřeni. My chceme něco udělat, něco, za co se nemusíme stydět. To, co děláme zvíry, není žádné zaměstnání, to není žádná práce, na kterou by nás mohl někdo najmout. To je to, co děláme navíc. A na tom stojí svět. Bez toho by to nebylo možné. A teď jde o to, že u člověka tohle to nefunguje jako u těch zvířat, nebo dokonce u toho mizu, že člověk si to musí uvědomit. To vědomí je strašně důležitá věc. Samozřejmě vědomí v takové primitivní podobě mají i zvířata. Ta věc se liší tím, že člověk ví, že zemře. A on to vědomí, že zemře, nemůže vypudit a nesmí vypudit ze svého vědomí, že? To je prastará záležitost. My to máme v těch mýtech zachováno. Nebudu se k tomu teď detailně vracet, ale všichni to znají, že hledání nesmrtelnosti. To jsou všechno způsoby, jak nějakým způsobem vyřešit v sobě ten šok, že člověk je smrtelný, že umírá. Ale cílem není vymýšlet si nějakou nesmrtelnost. Cílem je potlačit ten děs z budoucnosti. Ale to je naprosto přirozená vlastnost každého člověka, že se vlastně bojí té smrti, že se bojí i té budoucnosti. No proto teda nebát se smrti byl obrovský vynález. A nebo možná se to musí formulovat trochu jinak, nebát se smrti jako neznamená, že tu smrt škrtnu. Někdy, že ji přijmu a nebojím se. K tomu tedy ale vlastně dopomáhají jednak ty mýty, abych jsme se nebáli té smrti. Ano, ty mýty nás ovšem učí, že naše nesmrtelnost spočívá v tom, že všechno to nahodíle v našem životě odpadne, ale když uděláme přesně to, co udělali ty pravzory, tak my s nimi jakoby splyneme a přežijeme, protože ty pravzory jsou věčné. Takže mýtus v podstatě zbavuje člověka strachu ze smrti a ze všeho možného. No to není jenom smrt. Všech těch mezních situací, jak říkal Jasper, se zbavuje tím, že ukazuje zpátky do minulosti, do těch praminulých pravzorů. A teď tady byl obrovský vynález víry, to, jest, to nebyl vynález víry, víra je stará, vlastně to byl objev, víry. Izraelité ve vědomí, ve svém přemýšlení objevili, co to je víra, jak je to důležité a aplikovali toto rozpoznání, co to je víra, na lidské poměry. A to je to, proč je zván Abram ještě před přejmenováním, aby vyšel do neznáma, aby nechal všechno staré za sebou, dá se říct i sám sebe, protože když člověk odejde ze svého doma, tak kus něčeho, tam zůstává v tom starém, co opouští. A aby se stal novým člověkem, to je potom obraz, který se stále opakuje, že to je to obrácení, ta metanoja, změna smýšlení a tak dále. To je toto podstatné a to vymysleli právě ti proroci, respektive ještě před nimi, takový ti první nám neznámí podle jména proroci a na ty pak navázali ti velcí proroci, stejně tak, jako v Řecku zase filozofové velicí navazovali na ty malé. Vraťme se k té reflexi víry. Jsme mluvili o tom, že teda je víra a pak je reflexe víry. Tak to je, myslím, základní věc. To, co vynalezli staří hebrejci, je reflexe víry. Nebo mohli bychom říci si prereflexe víry, to víru museli objevit. A objevit ji mohli jenom v té... Reflexi či prereflexi. Poněvadž objevit víru jako víru nelze jinak než v myšlení. Když to předtím víra celou dobu fungovala, vývoj živých bytostí, rostlin a, a, a živočichů a ptáků a kde čeho, že pořád šel ku předu. Tam pořád umírali a umírali generace a vždycky byly nové a nové a pořád to šlo ku předu. Vždycky tam můžeme najít to, čemu říkal Tejar de Chardin, ten krok ku předu, ale o stupínek výš. To nezůstávalo všecko pořád při starém. Tohle to je něco, co nemůžeme přehlédnout. A to je vlastně závazné i pro člověka, pro lidi. Také lidé nesmějí zůstávat při jednom. Prostě a dobře, člověk je tvor, a nejenom on, ale zejména člověk je tvor, který nesmí zůstat stát. Protože ve chvíli, kdy zůstane stát, tak začne couvat, začne klesat. Jediná možnost je jít kupředu. Všechny pokusy o konzervaci nějakého stavu jsou nebezpečné pro lidstvo. Lidstvo musí vždycky za pomoci těch starých jít dál. A to je víra. Tam, kde nejde dál, tak je to nedověra nebo eventuálně pověra. A dá se tedy říct, že ta reflexe víry se potom nějak vyvíjela? Nebo že se vyvíjí reflexe víry? Jistě. Především to obrovské historické setkání dvou tradic. Řecké, která přišla s tím vynálezem pojmů. Jo, pojmy nemohly být objeveny. Žádné pojmy nebyly. Ty musely být vynalezeny. A pojmovost jako nová struktura toho, jak myslíme, ta musela být také vynalezena. A tato struktura našeho myšlení se pochopitelně musí vyvíjet stále znovu. My něco reflektujeme, dojdeme k nějakému závěru a teď my musíme další reflexí podrobit kontrole, co jsme to v té první reflexi zreflektovali my musíme stále sebe kontrolovat. Není žádná možná definitivní, jednou provždy provedená kontrola. Čili musíme vždy znovu. A proto, když reflektujeme víru, no tak my nikdy nemáme definitivní závěr. Každá generace, každá epocha musí promýšlet znovu, co to je víra. A pak se podle toho orientovat. A stále být v pozoru. Neudělali jsme nějakou chybu? A tady je to nebezpečí obrovské, že křesťané zapomněli, co to je víra. Ježíš to věděl. Křesťané to zapomněli z větší části. A místo toho, co to je, to je ta orientace životní i myšlenková, tak si myslí, že víra je náboženství, že to je způsob nějakého přemýšlení, že to je dokonce konfese, vyznání nějaké. A to vyznání vždycky patří nějaké době, vždycky používá prostředků své doby a to znamená v křesťanství, protože se setkalo řectví a hebrejství, tak vždycky je to už nějakým způsobem poznamenáno tou řeckou filozofií. A ta řecká filozofie se vlastně k reflexi víry nehodila, protože byla orientovaná na ty pojmy, které byly orientovány na ty geometrické obrazce nebo na čísla, teď na to, co se nemění. A odtud ten konzervativismus těch dogmatiků, kteří stále trvají na těch starých formulacích. To je úplně smysl. Musíme je znát, nesmíme je opouštět, ale musíme se vždy znovu pouštět do nových formulací. To platí pro obyčejný život. Já když zkouším studenty, nebo když jsem zkoušel studenta, já nechci, aby to říkal tak, jak to říkám já. Protože já pak nikdy nevím, jestli tomu rozumí. On se to naučil na paměť. My už jsme tady nakousli maličko to téma smrti a budoucnosti. Já vím, že vy říkáte, že pravda přichází z budoucnosti, že se té budoucnosti člověk nemusí bát, ale z té budoucnosti přece přichází stárnutí, přichází opotřebování, jak se toho člověk nemá bát. Já myslím, že nevíme dost dobře pořád, co to je budoucnost. My to bereme tak, že to je nějaká linka, tam někde je bod, to je přítomnost a to, co je nalevo, je minulost a tam, co je napravo, to je budoucnost. A to tak není. Kdyby nebylo budoucnosti, tak nic nemůže být přítomné. A nic nemůže být minulé. My se k minulosti nemůžeme vracet jinak než přes budoucnost. Kdybychom neměli dost času, to znamená budoucnosti, tak bychom neměli možnost studovat historii. Budoucnost je vlastně zdroj všeho. Já vždycky říkám, je to také metafora, je to příměr, ale kdyby náhodou teď přestal přicházet čas, to jest by přestala přicházet budoucnost. Celý tento obrovský vesmír, který jde nad náš rozum, by zmizel. Protože celý tento vesmír, to jsou samé události. A jak by se mohly ty události dít, kdyby nebylo času? Prostě čas je něco obrovského. Něco, co si nedovedeme dost dobře představit. My jsme si to strašně strčili do, t... do takové nějaké klícky, že? A myslíme vždycky na zítřek a na pozítří a tak dále. Naši politikové myslí na čtyři roky dopředu a jenom na začátku svého období, že a tak ne, ne, Budoucnost je vlastně zdroj všeho. Bez toho by se nic nemohlo dít. A na světě nic, co se neděje, neexistuje. Žádná trvalost není. Je jediná možnost, můžeme spolehat jedně na tu budoucnost. A z budoucnosti nepřichází stáří. Stáří přichází z minulosti. A prostě, Proč já jsem teď starý? No protože už jsem tady 80 let skoro. A to mám za sebou. To stáří, to nepřišlo, vodníkať. To jsem já dožil. Naopak, moje jediná naděje je, že i když zemřu, tak to nekončí. A když chce někdo něco víc a chce zachovat sám sebe, tak mu řeknu, to, to udělal jeden student, tak jsem mu řekl, vy si myslíte, že stojíte za to, abyste byl zachován? A chtěl jsem ho urazit a otřástím, protože taková ta samozřejmost, jak si myslím, že, že, jsem spasen a že to mám teda dobrý už, furt myslím jenom na sebe. Ale o mě nejde, jde o to, co bude, co přichází a já tomu mám na pomoci a já můžu být užitečný jedině pod tou podmínkou, že se tomu dám k dispozici. A než si nevymýšlím něco svýho a nemyslím pořád jenom na sebe a jak budu vypadat a jak budu souzen nakonec a tak dále. Již jsem odsouzen, když to nedělám. To říkal Ježíš. Ne až někdy jednou. Již jste odsouzeni. Když nepřichází dobré věci z té budoucnosti, je člověk je třeba nemocný. A... a... To přichází z minulosti, ne z budoucnosti. Nemoci, smrt, to jsou všechno překážky, které prostě vám nastavuje tento svět. No ale kdyby těch překážek nebylo, tak je život zbytečný. Překážky jsou od toho, aby byly přemáhány, překonávány. Já si myslím, že ta idea, kterou známe z toho starého mýtu o Gilgamešovi, že, že prostě všeho necháme a jdem hledat květ nesmrtelnosti, je prostě chybná. Křesťané, všichni Evropané, ale přinejmenším křesťané už by měli mít dávno za sebou ty, tyhle ty myšlenky. K čemu se to vracíme? To jsme nepotřebovali vůbec ani ty Hebrejce, ani Ježíše, největšího proroka, který na ty proroky ostatní navazuje. Že to musím vzít vážně. To není žádný zázrak, jako když někdo vytáhne králíčka z, z klobouku. A spolehání na budoucnost, to je právě 180-stupňový obrat od toho děsu. Z budoucnosti, k kterému utíkali staří archaičtí lidé tím, že se orientovali na, na tu minulost, na tu praminulost, na ty prastaré pravzory o 180 stupňů. Ne, my se nemáme čeho bát. Čeho bát se můžeme jedně, co přichází z minulosti a z přítomnosti, která už se právě stává minulostí. To nás jedně ohrožuje. Ale budoucnost vůbec ne. A tady musíme prout myšlenek profesora Ladislava Hejdánka zastavit. Za týden budeme v hovorech o víře opět v reflexi víry pokračovat. Vážení posluchači, jen připomínám, že pořad jsme vysílali v replíze. Dobrý podvečer, z hovory o víře vám přeje Karel Vepřek. Před týdnem jsme načali s filozofem Ladislavem Hejdánkem zajímavé téma. Co je to víra, kdo vynalezl její reflexy, za je křesťanství náboženství a co to vůbec je náboženství. Dnes budeme v této debatě pokračovat tím, jak se křesťanství šířilo prostřednictvím apoštola Pavla. Pavel věděl o křesťanství jen z doslechu a to ještě z těch násilných a velmi krutých výslechů těch prvních křesťanů. Ti byli první, kteří pro něj představili zdroj vědomostí o Ježíši a prvních křesťanech. Takže on s nimi vlastně vedl dialog. No tak takový tvrdý dialog, že on je pro nás To máme v Biblii přímo, jo? to stačí se podívat do toho. A také s tím souvisí to, že musel prožít tu změnu smýšlení, tu metanoja, to obrácení na cestě k domašku. Že prostě najednou on musel rozpoznat, že dělá něco nemožného, že, je to nesmí dál. To je velice dobrá věc a je to tedy také dobré poučné, protože když někdo prostě dělá něco zlého, takže to nemusí být konec že se na ním nezavře voda, nebo že, že, není se smyslem jeho života všecko ztraceno to je doklad Pavla. Ale pravda je, že Pavel nebyl čistokrevní žid, nejprve, že měl výchovu řeckou. Pavel uměl psát řecky, což učedníci z Getsemane nebo prostě uh, učeníci, uh, ti, rybáři uh, a tak dále, ty samozřejmě neuměli řecky. Možná, protože uh, to patřilo do té oblasti, takže pár slov znali, nebyli schopni v žádném případě psát řecky. Že? Tam se běžně mluvilo aramejsky. Jenom výjimečně lidé ovládali řečtinu. To se stalo právě Pavlovi, že měl být veřejně mrskán, protože tam bylo srocení lidů, když kázal na ulici v Jeruzalémě. Že? A on se odvolal, že je občan římský a že nesmí být mrskán. No a ten setník nebo ten velitel té stráže, ten se udivil a říká, jako, kde jsi ty sebral římské občanci, já jsem za to musel zaplatit. A on říká, já jsem se jako říman už narodil. To je v Kveskucích. To není pomluva Pavlova, to prostě Pavel samozřejmě, se... já jsem se jako... A teď zajímavé je, že, že ten velitel té stráže ho považuje za egyptiana. On ani podle jazyku nepoznal, že to je žid. On ho podezíral, že to je egyptian, kterého už jednou někde zatkli a, a trestali. On poznal jedině, že mluví špatně řecky. Že? Asi jako egyptian. <laughs> Ale to je výslovnost, to my taky poznáme. A může někdo mluvit vynikajícně a my poznáme, že má takový nečeský způsob. A, no, tak. a Pavel v této situaci se dovolává toho, že? A teď se obrací k těm ostatním, paní zřejmě kázal v Jeruzalémě řecky. A teď se obrátil k těm ostatním a teď říká, já jsem váš bratr. Já jsem vychodil školu dobře farizejskou. Já jsem chodil ke Gamalielovi do školy. Já jsem žák Gamalielův. Takže on byl na jedné straně žid z farizejské rodiny, dobře vychovaný farizejsky a uměl hebrejsky zřejmě, u Gamaliela prostě se musel učit samozřejmě číst, číst svitky v originále. Mluvil aramejsky, až běžně se mluvil aramejsky, ale ku ukázal kázal v Jeruzalémě řecky. Takhle vypadá postava Pavlova. Takže my musíme vědět, že to byl genius, že udělal pro křesťanství ohromnou práci, kterou asi by nikdo jiný neudělal. Petr by to nestih býval. Takový to cestování a psaní a já nevím co všecko. A teď je to dobře nebo špatně? Je to dobře, protože křesťanství by se nemohlo šířit, kdyby ta řečtina u toho nebyla. Ti židé v těch městech na pobřeží evropském i africkém, na pobřeží středozemního moře, ti už ani pořádně hebrejsky neuměli, těm se muselo zvěstovat řecky. Ale vy říkáte, že už se vlastně šířilo potom trochu pokřiveně, ne tak, jak ho šířil Ježíš? No tak pokřiveně samozřejmě. Teď je otázka, když se řekne pokřiveně, tak spousta lidí si myslí, že je potřeba jít zpátky k Ježíšovi a všechno ostatní škrtnout. To nejde. Prostě pokřiveně v tom smyslu, že to musíme dešifrovat, že to musíme rozpoznat, kde to je. Uvedu příklad. Tak Ježíš třeba řekne, neboj se, toliko věř. To je tam na mnoha místech. To znamená, opak víry je strach. To je Ježíšovo pojetí. A poštol Pavel řekne, jsou nejdůležitější tři věci, víra, naděje, láska, největší je láska, protože ta nepomíjí. Víra a naděje pomíjí. Kde to sebral? Že míra a naděje pomíjí. To je jako s Aristotela, že když se svět hýbe, tak to je doklad, že není v nejlepším pořádku. Ve chvíli, až jednou bude v pořádku, přestane se pohybovat jak to, že víra a naděje končí, budeme vidět tváří v tvář, co to je vidět, to je řecké, úplně vidět, to je zírání, to je teoria, že? Prostě on je plný toho řectví. Ale to je dobře nebýt toho, tak tady z křesťanů byla taková sekta nějaká. A tohle je obrovské náboženství. To, co se stalo v té spolupráci a v tom srůstání, já nevím proč, tak teologové rádi odmítají, že křesťanství je synkreze. Že samozřejmě synkrezis je spolu růst, neboli srůstání. Tam skutečně srůstá ta tradice hebrejská s tou, s tou řeckou. A bohužel můžeme říct, že ta řecká měla dlouhé věky navrch, ale ta hebrejská nikdy nezemřela. To je ta ohromná věc, že křesťané si vzali za součást svých posvátných spisů, že za součást Bible vzali celý starý zákon. To neudělal islám. Islám to má jenom přepovídané Mohamedem, že to je jenom převyprávěné. Tam je taky samozřejmě Abraham, ale je to převyprávěno. Tam není ten původní text. A oni nemají důvod, proč se učit řecky, a proč se učit? Hebrejsky zejména a jít k tomu původně, dokonce řecky jsem řekl, protože to židé sami přeložili do řečtiny, že jo, v podobě septuaginty, když to křesťané například dodnes, když chtějí studovat teologii, tak musí studovat hebrejštinu, řečtinu, latinu a ještě nějaký jazyk navíc na to, kromě svého. Že to je ta ohromná kulturní vymoženost. Že to studenti naradí dělají a že, že to trochu odbývají a tak dále, no tak to je pochopitelné, ale teologické fakulty jsou nejevropštější fakulty všech univerzit v Evropě. A pojďme ještě k tomu, proč to křesťanství podle vás není náboženství. To je tedy jenom reflexí víry, nebo jak by se to dalo říct? To musíme tedy rozlišit, co chápeme jako křesťanci. Jestli to chápeme jako historickou záležitost, to je to křesťanstvo tak samozřejmě tam té náboženskosti je ohromné množství. Že vždyť přece všichni musíme vědět, že naše největší svátky křesťanské jsou původně svátky pohanské, které byly pokřtěny, byly přemalovány na křesťansko. Že? To je fakt historický, který nikdo nemůže vyvrátit. A takových věcí bylo víc. To křesťanství se šířilo právě proto, že vycházelo vstříc s těm pohanským tendencím. Kuriozní je, že dnes, když je křesťanství v krizi, takže najednou teologové pořád zvedají prst a říkají, jen musíme se vracet k otcům, musíme se vracet zpátky, jen nic novýho. A přitom od samého začátku křesťanství se šířilo tím, že dělalo kompromisy s pohany. V tomto smyslu tedy není náboženstvím. Je náboženstvím, ale to náboženství k tomu nepatří. Je to cizí příměst. Prostě ale dneska to náboženství je takový divný. Já jsem vždycky říkal, že náboženství upadá. A bylo to obvykle chápáno. I já jsem to chápal, takže je s tím náboženstvím konec. Vidíme, že s ním konec není. Občas uh, prostě taková záplava na jednou takových těch nesmyslných pseudonáboženství tady najednou nás zavalila, je to víc než cokoliv jiného, ale to je dočasná záležitost, s tím si nemusíme dělat starost. Prostě tohle vždycky bylo a bude, s tím mělo práci i prvotní křesťanství, že například to byla nádherná záležitost, taková gnoze. To bylo tak mitizované křesťanství, že? Ti, ti křesťanští mystikové, ti gnostikové, že? bylo potřeba s tím bojovat. Dokonce kvůli tomu, kvůli té gnozi a kvůli obavám z gnoze se některá evangelia prostě nedostala do, do kánonu a, a Janovo evangelie jen tak tak. Ty problémy vždycky jsou a je potřeba se proti tomu bránit. Ale aby dnes křesťanské zvěstování navazovalo na nějaké indické nebo čínské tradice staré, to je úplná absurdita. Jiná věc je, když e, misionáři přijdou do těchto zemí a teď najít správně na co navázat, to je jiná záležitost. Ale dělat kompromisy dneska e, s učením o kastách nebo s učením o tom, že cílem života je se již dále znovu nenarodit a tak dále, no to je, co si, co nejde. To prostě křesťanství je křesťanství je, a tak něco už nám ty dějiny řekli A my už nemůžeme jít zpátky. Ale zbavovat se náboženství, no podívejte, už jenom když dáme pozor na to, co Ježíš dělal a co říkal, to byla jedna kritika náboženskosti za druhou. Když on se strefoval do těch farizeů a saduceů a do zákonníků, se strefoval právě proto, že byli tak konzervativně upjatý na to své náboženství. větru. Za oblaky, které jako rozbořené věže valily se za svět, kde má ticho trůn. Ten, který je, je který je, je-li věře. směšný šok jako by vzadu zůstával můj hněv úzkosti celá přítomnost jako by zlého otevřel a bos tomu, kdo běží sám. jsem rozhlase 6 posloucháte hovory o víře, tentokrát s filozofem Ladislavem Hejdánkem. A to, že Dietrich Bonhoeffer se snažil hovořit jakýmsi nenáboženským jazykem o těchto věcech, souviselo nějak s dobou. V té době už lidé také odpadali si od těch církví a to slovo Bůh a náboženské pojmy jim přestávali něco říkat. Já bych řekl, že Bonhoeffer nereagoval na obecnou situaci. On reagoval na to, co zažil v tom koncentráku, respektive v tom vězení. On najednou viděl, jak se chovají různí lidé a jak jim pomáhá nebo nepomáhá. A teď viděl, že takový ty pomazaný řeči, že v tom koncentráku prostě jsou k ničemu. Co je tváří v tvář takové obrovské tragédii. A my si bohužel dodnes nepouštíme dost k tělu a k mysli, co se to vlastně v těch gulazích a zejména v těch německých koncentrácích, v těch vyhlazovacích táborech, co se to vlastně stalo s Evropou. Že my ještě vždycky můžeme říct, že Stalin nebyl Evropan. Že? Není to pravda, kde by chodil do teologického semináře, že i když ne, ne, nedochodil, marxismus je evropský vynález to je jiná, ale Německo, kolébka, jedna z hlavních kolébek reformace, a vidíte, jak klesli Němci, že se vlastně pořádně proti tomu nepostavili, až na pár lidí. A to se může stát v každé zemi. Nemyslíme si, že Němci jsou o to horší. Jenomže tam se to stalo, když to jinde ještě ne. Tohle si musíme uvědomit. A to znamená, že to náboženské pozlátko, to, když přetřeme nějakou ideologii na křesťansko, to nás nezachrání. Prostě bez víry to nejde. To náboženství je k ničemu. Náboženství je kolorit. Nic proti tomu. Ale nemusím to brát vážně. Jak to Bonhoeffer říká, prostě náboženství je jako obřízka. Když na tom někdo trvá, tak ať se nechá obřezat. Ale ke spasení to není. Kdo není obřezán, má stejnou naději jako ten, kdo je obřezán. Prostě je to záležitost druhotná, nedůležitá, okrajová a není možno nutit lidi, aby šli právě jenom touto cestou a nemohli jít jinou. A co je tady ta spása potom? No spása je to, co očekáváme a o čem víme, že nevidělo lidské oko a neslyšelo lidské ucho. Když chceme, chceme přesně říct, co to je, tak už jsme modláři. Vy jste se naučil s lidmi, o kterých se říká ateisté, mluvit tím nenáboženským jazykem? Já jsem napsal o tom dokonce, že ateismus někdy je křesťančtější než křesťané. Může být, ne každý. A co to tedy je? To je tedy život bez Boha? Ano, to je to, co říkal Bonhoeffer. Život bez Boha ve světě a přitom to celé před Bohem. Svědomím, že bez Boha žijeme před Bohem. Že? To je, je, potřeba to pochopit. Prostě Bůh je, ale není to soucno. Jak to tedy říct? Není to sumum ens, jak říkali jsme v středověku, nebo infinitum ens, není to nekonečné soucno. On se to překládá jako bytí, anže co je bytí? Tam jsou ty řecké překážky, porozumění, oč vlastně jde. Není to nějaký předmět, o kterém můžeme vypovídat? Právě. Bůh není předmět. V žádném případě. A když z toho uděláme předmět mimosvětný, tak je to pořád ještě předmět. Bůh není předmět. A teď je otázka, že řekneme je subjekt, je to lépe, že? To říkal třeba Bubr, já a ty. Vztah Boha a člověka je takový, že já jsem já a k Bohu se vztahuji jako ty. Ježíš nás učil vztahovat se k Bohu jako k otci, že? Učil své učeníky, modlitbu, která začíná Otče náš, náš společný Otče. Že? Ale to jsou metafory. Můžeme opravdu do všech důsledků říct, že Bůh je otec. V tu ránu musíme říct, a kdo je matka, a že to je otec bez matky, je to otec, který má těch dětí spousto, ale taky všelijak jako nejsou to vlastně jeho děti, stávají se jeho děti jenom v naději kterou jim ukázal Ježíš. Okamžitě to musíme nějak teologicky... Prostě je otázka, jestli sníme filozofické termíny používat na Boha. Je otázka, jestli slovo Bůh máme chápat jako něco posvátného. Když notabene bene se to nesmělo vyslovovat, místo toho říkáme, hospodin, nám už to dneska nevadí, Bůh je v hubě každého člověka, a říká pro Bůh, že třeba to, někomu to nevadí už. Teď to slovo není posvátné samo o sobě. My si musíme uvědomit, že to, co se tím kdysi označovalo, se může označit také jinak. Důležité je, jaký máme respekt k tomu, co vlastně nemá jméno, nemůže mít jméno, nesmíme to pojmenovat. A když už nějaké jméno, tak to nesmíme vyslovovat. To mělo svůj důvod, my to musíme pochopit, proč se nesmělo vyslovovat. A jak to, že to křesťané opustili? Po mém soudu to jsou vážné věci, ale ukazuje to, že víra není víra v nějaké soucno, byť nejvyšší. Nímž víra je to vycházení stále ku předu, výš a do neznáma. No a teď vlastně se dostáváme k tomu, kdo s kým tady hovoří, jestli tedy hovoří někdo, kdo vyrostl v nějaké křesťanské tradici a tím pádem sám sebe už tedy bere za věřícího, nebo sám o sobě hovoří jako o věřícím, ti druzí ho tak vnímají a sami o sobě naopak zase říkají, že oni jsou ateisté, protože v takové tradici jakoby nevyrostli. Není jim to blízké to hovoření o Bohu. O čem tedy mohou tito lidé mluvit? O víře? Já myslím, že o víře mohou mluvit jenom lidé, kteří si uvědomili, co to je. A to skutečně k tomu došlo jedně v té hebrejské a pak křesťanské tradici. Ovšem, ta křesťanská tradice sekularizovala. Stala se ve všech převlecích něčím, co je nějak... V podvědomí nebo v takovém neplném uvědomění u všech Evropanů tak Až teda stane se, že prostě dneska je spousta Evropanů, kteří nemají vůbec páru o Evropě a o Evropanství. No takže tedy my tady máme ty barbary znova, že Evropa se barbarizuje. Ale to nechme stranou. Mluvit nemá smyslu o víře asi tak, jako mluvit o pravdě. Hromádka po mém soudu velice přesně v té své slavné inaugurační řeči řekl, že jakmile chceme uchopit pravdu pojmově, jak to chceme jí mít jako formulovanou, takže nám utíká mezi prsty. Prostě a dobře, opravdě můžeme mluvit jedně tak, že se vztahujeme k něčemu jinému než k té pravdě. To je taky smysl pravdy, že není žádná pravda o sobě. Je vždycky pravda do této situace, pro tohoto člověka, o těch situacích či věcech. Že? Není žádná pravda vůbec. A to neznamená, že pravda není. Pravda platí. A my se k ní stále musíme odvolávat. A to je stejné s tou vírou. Ostatně víra a pravda v hebrejské tradici je takřka to tež. Překladatelé do řečtiny, do té septu, a ty měli obrovské problémy s tím, jak přeložit některé ty hebrejské termíny, to zná, ta emuna, a tak dále, no mn, ten kořen mn, jak to přeložit, jestli to mají přeložit jako pravda, anebo kovíra. Jako teď se ukázalo, že třeba ta stará vulgáta na mnoha místech to překládá jinak. A ta nová, ta opravená vulgáta, teď ta nová, to je jenom maličko, jsou tam úpravy, tak se někdy k těm překladům, jak byly provedeny v té septuagantě vrací. Obrovský problém. My to neumíme. Nám pravda a víra znamená dvě různé věci. Ale ve skutečnosti je to jedna věc pro hebrejce. My to musíme znovu tak uchopit. Prostě je to asi tak. Šťastně bylo jednou pověděno, já nevím, kdo to řekl první, a to čet u několika autorů, že vlastně pravda je spolehnutí na spolehlivé. A to znamená, víte, my nesmíme víru Redukovat na spolehnutí. A vypustit to spolehlivé. A pravdu nesmíme redukovat na spolehlivé a vypustit to spolehnutí. Prostě to patří k sobě. Spolehnutí na spolehlivé je jedna věc. Spolehnutí na nespolehlivě není žádné spolehnutí. A spolehlivé, na které se nikdo nespoléhá, je k ničemu. No a vraťme se k tomu, o čem mohou hovořit ty věřící s nevěřícími. Nebo o co se vlastně snažil ten dialog, který třeba u nás začal Machovec? No, tak ten dialog tehdy měl různé aspekty a různé motivy. Konkrétně třeba Machovec s tím začal, když viděl, že jedou jircháře. Byl až druhý. Dále začal s tím, když viděl, jak dialog začal a probíhá třeba ve Francii. A napodobil ty francouzské marxisty. Navíc Machovec vlastně nebyl žádný pořádný marxista, že ani mu o tom nešlo. Jemu stačilo, že to předstírá, aby měl snadnější život. Tak já bych řekl, že těch motivů konkrétních bylo celá řada, i v té Francii, nejenom jenom u nás, že? a že v podstatě šlo o jakési obroušení těch nejostřejších ran toho Kontaktu mezi marxisty a křesťany. A že se to dělalo na té půdě toho dialogu a znamenalo to jakési překonávání té strašné situace, kterou vyvolal Sovětský svaz. Čili tento dialog byl užitečný, ale nepříliš perspektivní. Hromádka to věděl, například když se vrátil z Číny, tak říkal, že to je velký problém, jestli se ten marxismus v té Číně ujme, když Čína neprošla reformací. To bylo jeho rozpoznání. Prostě marxismus nejenom, že není myslitelný bez křesťanství, ale je to hereze křesťanská, že? A navíc teda je to hereze protestantská. Jenom mě v něčem napodobuje katolictví, že? Ale, má no a možná by se dalo říct taková vošklivě puritánská, že tam něco bylo z toho takového tvrdého puritanismu v Stalinovi. Luther aspoň nenechal nikoho upalovat, že Kalvin nechal upalit serveta. A jinak já mám ovšem, mé srdce je spíš u Kalvína než u, u Lutera, takže to já říkám jako tak trošku na svou adresu. Ten dialog musí být veden především s tradicemi, tak velkými tradicemi, jako je indická a čínská, s buddhismem, s Laocem, s konfuciem a tak dále, tohle to prostě, to musí být vedeno. Že? A ten dialog s marxisty, to byla jenom taková rozcvička a nepovedla se. Tak s ateisty třeba. S ateisty to musíme říct, co to je ateismus. Po mém soudu křesťanství vlastně je ateismus. Víte, prostě, my si musíme vzpomenout na to, že ve Starém Římě, který byl nábožensky velmi liberální, a tam e, vždycky, když Římané obsadili další území, tak tam popadli největší sochu místního boha hlavního a odvezli ji do Říma ne, aby jí ukradli, jako to dělali pak Angličani nebo Němci a další, že jo, a dali to do muzea, nýbrž oni to dali do Pantheonu, aby bylo jasné, že teď celý Řím mezi svými bohy má i toho boha této doví jak vzdálené provincie. Ale křesťané a židé tam neobstáli. Protože to byli ateisté. Oni neměli žádnou sochu, která by se dala popadnout a odvízt do Říma a vystavit v Pantheonu. Víte, to je počátek ateismu. A to už je z dnešních hovorů o víře s profesorem Ladislavem Hejdánkem vše. Loučí se s vámi a zase za týden naslyšenou se těší Karel Vepřek.